letecká doprava ve Spojených státech dnes skolabovala. Kvůli selhání bezpečnostního systému se letecký provoz za Atlantikem na několik hodin úplně zastavil. Tisíce spojů nabrali velká zpoždění a stovky letů byly zrušeny úplně. Výpadek v USA ale pocítili i na řadě dalších letišť po celém světě. Klíčový americký letecký systém přestal ukazovat aktuální informace v nočních hodinách tamního času. Úřady okamžitě vydaly zákaz odletů. Takhle vypadala obloha nad Spojenými státy včera a takhle dnes. Výpadek systému uzemnil na několik hodin více než 4000 letadel. Všechna letadla, která jsou teď ve vzduchu, mohou bezpečně přistát. Piloti si upozornění v systému čtou před vzlétnutím. Systém je upozorňuje na uzavřené přistávací dráhy a další potenciální nebezpečí na trase letu. Zpoždění se dotklo minimálně 3700 letů a okolo 600 jich aerolinky musely zrušit. Hodně cestuji a nic takového jsem nezažil od 11. září 2001. Je to všechno kvůli tomu systému. Myslím, že by prostě měli zmáčknout Ctrl Alt Delete. Můj původní let už třikrát opozdili. Dnes už nám nic jiného neletí a zítra ani v pátek také ne. Takže nemáme šanci dostat se tam včas. Jsme tu uvězněni. Panuje tu hodně zmatku, snažíme se zjistit, co máme dělat. Jsem z toho frustrovaný. Okolo 9. hodiny ráno tamního času se systém podařilo znovu zprovoznit. Normální letový provoz se po nočním výpadku systému, který poskytuje bezpečnostní informace letovým posádkám po celých Spojených státech, postupně obnovuje. Zákaz vzletů byl zrušen. Proč systém, který piloty varuje před neobvyklými změnami na trase, skolaboval, se zatím neví. Podle Bílého domu se ale neobjevily žádné náznaky toho, že by mohlo jít o kybernetický útok. Prezident Joe Biden nařídil ministerstvu dopravy, aby příčinu problémů vyšetřilo. Hana Jelínková, Televize Nova.